Vítám vás na videu. Dneska se naučíme, jak se uklízí. Musíte mít potřeby dobré na sklo. Vítejte u televizní noviny. Já mám sklo. Uklízí se sklo rychle? Ne. Uklízí se pomalu? Ne. Musí se to uklízet dobře. Hlavně. A tady se uklízí sklo. Vidíte? Houbička, šlud. Je to taková tyčenka. Takhle se vyčírá s tímhle mopem. Je to rychlejší, než pomalinku drhnout třeba sklo. No vanu, krčice, bole sáda. A na to potřebujete tenhle sprej. Je to takový sprej, to můžete si sesouvat dírky. Jenom čekat tady. Je to dobrá. Takhle máte tady návod na to. Vidíte to. A kdyby tam i to nešlo, tak poslechněte si video moje Mám sklo ráda. Je to dobré video pro lidi. Nemocní, jaký bolí. Děti nemají šahat na prášek, i něco sami udělat, no ne. Tak musíte dát na ně pobor, hlavně. Je to důležitý, hlavně. Víte? A tak se tato podíváme. Tohle sabo je dobré. Je na účinek. Takhle umývající to bílý sprej. A se trochu tady to máčknete a to vyčíkne. Takhle to číká. Tady takhle se to jmenuje, citronový, to je na sklo. Je to dobrý. Je to i na okna, na vaše sklo. Prosíte na sklo, čo je sklo, nebo se sada. Umývá to krásně. Tak se na to podíváme teď, jak se s tím dělá hezky. Tak. Tady si položím houbičku sem. Nebaví vás umývat veše, hrubky s dráčenkou. Vemte si na to umývač. Je to dobrý. Tak, vezmeme si sprej. Takhle, koukejte, co udělám. Tak, rychle si vezmete houbičku, až to nesteče. A umýváte. Je to rychlejší, než jedna kostička. Stačí jednou čichnout a umýváte. Načete si, umýváte prostě. Je to jehluky, lidičky. Nepotřebujete sílu. Mě je 6, bude mi 7 a už došáhnu až sem. To už je velký, ale to je na špičkách. Umývá se to dobře. Je to dobrý. Koukejte, jak to je lesklý. Hezky. Je tady ještě trochu umajen. Tak je to hezky lesklý. A mně se mi to líbí. Tady ta šprá. Koškovi to čelo umej.
takhle houbičku a umyjeme to. Umyjeme takhle to. A tady to černý obrazovku nemeje se. A pokračujeme dál. To savo je dobré. Moje savo nic neublíží lidem. Je dobré. Já jsem si chodím pořád do školky, ale byla jsem už jsem se hlásila do školy, zvali mě. A takhle jsem u babičky. Vím dneska a jsem tady dneska spala. Tady máme večerku, červeně, to oranžový večerka, tam to červený, tam nechodíme, tam je hospoda a nikdo tam bydlí. Tady máme louku, tam se sánkovali, kdy byla ještě zima. A tady je nějaký barák. My jsme v paneláku teď. Co si koupili můj bratránek. Jemu je 2. A mi je 6. Jsme kamarádi. Ale někdy se pohádáme. Tak. A na skle u dalšího videa.